Mně jakoby s těma penězma, který se prostě začaly strašně jako zvětšovat, ty meziroční jako obraty od roku 2017, to pak šlo strašně raketově jako nahoru. Mně jako nerost ten apetit na ty bohatý věci moc, no. Ale to je tím, že já většinu jako času prostě se snažím tady bejt a tím pádem jako vydělávat další a vlastně se jako zajistit, protože mám ne strach, ale mám nějaký konstantní jako pocit, že jako hele, já moc dobře vím, že tohle je moje one motherfucking opportunity, one shot. Protože já nemám jako plán B. Já nemám vystudovaný, já nemám plán B. Tohle je jediný plán, do kterého vložíš prostě max. Jak Arnold Schwarzenegger, ten taky říká, že plány B jsou sračka.